Zdravím pařny, tady Michal nebo Dust. Vítejte u mého dalšího custom challenge runu ze hry The Binding of Isaac. A dneska tady máme challenge, která se jmenuje Super Isaac. Navrhnulý člověk, který se na YouTube jmenuje Skonras Skorin, což je zvláštní jméno. Předpokládám, že to pravděpodobně není jeho jméno normálně v životě. Nicméně máme Pinking Shears, máme Mutant Spider, máme Little Chubby, máme Little Steve, Robo Baby, Ghost Baby, Breakfast, Rainbow Baby, Map a Kompas. A teda nemáme Lil Steve'a, protože co jsem si hodil tam Ghost Baby, tak nám nahradilo malýho Steve'a, což předpokládám, že nějak přežijeme, protože vždycky, když máte hodně familiaru, tak se tam s nima dějou různý hlouposti. A můžeme brát jenom HP upy a to, co nám zvýší damage. Jinak nemůžeme brát nic jiného a máme za úkol zabít Satana anebo Blue Baby. Takže tohle nám nezvyšuje ani životy, ani damage, to znamená, že si to nevememe. Už takhle máme celkem slušnou palebnou sílu, ale tady se rozhodně podívám, co je v modrý skále. A jsou to dvě modrý srdíčka, tak to je naprostá paráda. Samozřejmě nezapomeňte, jak to obvykle u custom challenge runů bývá, házet mi nápady na další custom challenge runy do komentářů a já zase po nějaký době, když si vzpomenu, že už jsem dlouho neudělal custom challenge run, tak ho udělám a třeba může obsahovat zrovna vaší challenge. A tohle je přesně ten důvod, proč jsem si nevzal ty modrý sedíčka. Tak podíváme se ještě sem. Tady bohužel není nic moc. Tak půjdeme zpátky. A půjdeme na bose. A jelikož máme ty Pinking Shears, jo, neboli Scissors, tak co můžeme udělat je, že můžeme zmáčknout a on takhle se vyvalí na ně Meat Boy. A tohle je pořádný level Meat Boy. Ani nevím, co mě tam trefilo. Máme si tady range upgrade. Máme si tady to A, kecám, nepůjdeme do dalšího levelu. Ještě musím tady pozbírat ty modrý sedíčka, který nám snad zajistí to, že v příštím patře nedostaneme damage do černých srdcí a tudíž budeme moct jít do Devil Roomu. Snad se to podaří. Já úplně zapněžujeme mapu a kompas, jak to minulý patro bylo takový ošklivý. A taky je pěkně matoucí, že najednou nemůžu lítat. Tak půjdeme nejdřív sem. Tady to patro... Oh shit. Já jsem chtěl si vypnout Skype. A... dostal jsem damage. No, to se nedá nic dělat. Proč vždycky, když začnu natáčet, tak mi musí lidi psát prostě. To nemají nic lepšího na práci, než zrovna když začnu natáčet, tak mi napsat prostě. To není možný. Tak, máme jeden klíč, tak se podíváme sem. A ani damage, ani životy, což ostatně v treasure roomech není moc neobvyklý, že se tam tyhle věci neobjevujou. Nevadí, budeme dál. Já říkám, rád bych někde našel bombu aspoň, když nic jinýho. Dobrá, když se mi nabijou Pinking Shears, tak si tady můžu vzít aspoň ten klíč. To by mohlo být fajn. Mimochodem, co dělají všechny věci, které máme. Mutant Spider, máme Quadshot, jak si můžete všimnout, Breakfast nám přidává život. Spousta familiarů dělá spousta věcí. Super glaseny, to je fajn. Protože s tý bychom mohli získat nějaký HP upgrady a ty si vzít můžeme. Jak je napsáno v pravidlech. Což je dobře, protože HP upgrady máme rádi. Tak. Akorát je samozřejmě trošku otravná, ale ještě se... Ne, že bych se toho bál přímo, ale čekal jsem na to, kdy se to stane. Tak, žádný HP upgrady, ale aspoň si doplníme životy doplných. Když nic jinýho. No, tak do toho Curse Roomu půjdu teda asi až potom, co dobojuju s bossem. Budu mít i nabitý naše nůžky, takže budu moct tady získat klíč a pravděpodobně zkusím otevřít nějakou tu zlatou truhlu
A budu doufat, že z ní dostanu bombu, abych se dostal do té modré skály, samozřejmě. Tak, tady máme tady tu malou otravnou widow, která by nemusela být problém. Samozřejmě RoboBaby střílí ten paprsek, který se dostává skrz více nepřátel. A on se dostaneme HP upgrade. A to rozhodně vzít můžeme. Já jsem tam vzal range up minule, co? Ajajaj. Ajajaj. Já jsem vůbec si to neuvědomil. Ale co bychom mohli udělat? Já vím, že to nemůžu brát, ale to v podstatě není braní, když to vemu a vrátím zpátky. Tak. A jo, ale to je jedno, tím jsem jenom přišel o život. Já jsem si říkal, že tím pádem bych mohl získat potom dost, jako stát se Guppym, případně. Ale uvědomil jsem si, že stejně nemůžu vzít Guppy's Tail. Jo, Guppy's Paw můžu vzít a jeden život, to mi v podstatě přidává životy, takže to vzít můžu. Jediný, co vzít nemůžu, je Guppy's Tail. Takže... No tak, otevři to. Sakra. Tak to byla asi ta nejhorší truhla. Jo, takže máme šanci stát se Guppym, když tam bude Guppy's Paw a když tam bude Dead Cat, neboli Nine Lives. Nebo jak se to jmenuje. Tak to potom jo, ale omlouvám se za ten range upgrade na minulém patře. Vůbec jsem si to neuvědomil. Totálně to nebylo úmyslně, akorát prostě se na to zapomněl, to se občas stává, ale myslím si, že jeden range upgrade to rozhodně nevytrhne. Nekonečno klíčů na patro. To je celkem dobrý. Tak opatrně. Tady to je nebezpečný. Samozřejmě teďka, i když nedostaneme damage do černých srdcí, tak budeme mít jenom čtvrtinovou šanci na devil room z té maximální, kterou bychom měli normálně, protože už jsme viděli ho na minulém patře. Tak. A tady s tím by nemělo být zas tak těžký si poradit s Wrathem, když teda do něj samozřejmě nenaběhnete takhle a nestratíte tím zbytečně jedno srdce. Pojď, pošli mu bombu zpátky. Tak. Hodnej chlapec. No jo, pojď sem. On je totiž dost rychlej Wrath. Vybouchneš? Ne, nevybouchneš. Sakra. Tak, dobrá. Tohle by ho mělo dostat do situace, kdy ho zabijeme. Paráda. Tohle... To se dotkneme a vrátíme to zpátky, abychom to nedostali znova. A možná to budu moct použít jako jednu bombu, abych se dostal do toho... Do Secret Roomu třeba. No, protože já to beru tak, že dokud to neodnesu do dalšího patra, tak to klidně použít můžu. A navíc technicky, fakt, nám to přidává damage. Tak, já bych měl přestat ztrácet životy. Asi se rovnou vydám za pánem bossem, než ztratím ještě víc životů. A tamhle je klíč, který bychom mohli dostat s těma, s nůžkama. Když oni to nejsou přímo nůžky, jo, proto se to jmenuje Pinking Shears. Oni to jsou takový ty nůžky na stříhání vlny třeba z ovcí, nebo něco takovýho. To jste určitě, ale pravděpodobně to mnozí z vás ani netušili. Tak jo, jdeme na bosse, použijeme tohle a nedostaneme damage, pokud možno. Ha, tamhle náš malej Meat Boy odvádí dobrou práci. Tak, pořádně začni ho ohlodávat. To je přesně to, co jsem chtěl. A tady ty kameny jsou tady naprosto ideální, protože se strašně suprově na ně schovává, když po nás chce Grody vystřelit. To je vážně dobrý. Tak, teď je tady ta věc, na kterou si taky musím dát pozor. Ghost Baby by to mohl zastřelit. Pojď. No, evidentně ne. Tak co kdyby to zastřelil ze zdola? To bylo jen tak. Dobrý. Zvládli jsme to bez damage. Tohle nám rozhodně nepřidává ani životy, ani damage. Pokud bychom samozřejmě neměli to, jak se to jmenuje, money equals power, nebo power equals money, něco takovýho, money equals power se to jmenuje, jo, nemám opak.
Tak to by nám to potom technicky přidávalo damage, takže bych si to možná mohl vzít. Tak, mom's bed, samozřejmě nám nic nepřidává, navíc máme už ty naše pinking shears, takže ty jsou součástí tohohle ranu, to znamená, že si je musím za každou cenu nechat. A konečně už mám nějaký bomby aspoň, takže nebudu muset používat tamtu velkou bombu na ten spacebar item, abych se sem dostal. A podívám se i do obchodu, jelikož je to třetí pato, tak samozřejmě v obchodě pořád nemůže být greed, což je fajn. A můžeme se dostat tady k srdíčku. Jo, a máme plný životy, tak se podíváme i do toho challenge roomu. A zkusíme vybouchnout je hned tak nějak, aby všichni vybouchli. Přesně takhle. No, dobrá, tady nic, co tady? Dva trinkety. Stejně trinkety můžu sebrat jenom ty, které mi přidávají damage, tak to není zase tak podstatný. Já si tady koupím to modrý srdíčko. Do dalšího, HP upgrade. Tak, ten si klidně vemu, protože ten si samozřejmě vzít můžu. Což je fajn. Tak jsme dostali ty životy zpátky, co jsme v uvozovkách zbytečně vyplejtvali na to, na tu Guppy's Head, ale ono to není úplně zbytečně, ono je to prostě investice do budoucna, no, a když se nám hvězdy nakloní, tak se budeme moct stát Guppym, aniž bychom porušili pravidla. Což je fajn samozřejmě, ne? Já si myslím, že jo. Tak, paráda. Vezmeme si centík. Ještě by to chtělo někde jeden, tak použiju bombu. Tak. A jo, to je přesně ta truhla, kterou jsem potřeboval, to znamená, že teď si můžu vzít tohle. Modrý srdíčko rovnou, asi jsem se ho nemusel brát ještě úplně rovnou, protože tady pořád riskuju, že o něj někde přijdu. Ale dobrá, půjdeme tam, kde byl Wrath. Vememe si jenom na chviličku tady pana Booma. A půjdeme se podívat tady do té truhly. A budeme doufat, že z ní dostaneme něco fajn. Jo. Tak to bylo hodně fajn. Nesmím tady zapomenout ale Pinking Shears. A to znamená, že si pravděpodobně budu moct koupit ještě i klíč. Další. A potom ještě i tu máminu kabelku. Mám spres, která nám dovolí držet dva trinkety. I když na trinkety se to nevztahuje, ne? To se vztahuje jenom na itemy, to pravidlo. Na trinkety jsme to nikdy nevztahovali. Teď si uvědomuju. Takže tohle si klidně můžu vzít. A když najdu nějaký užitečný trinket, tak samozřejmě ho použiju. Tak tohle bylo celkem dobrý patro. Celkem fajn. Tady k tomuhle klíči se nemůžu dostat, pokud nelítám. A jelikož mi chybí dvě nabití do nůžek, tak mám bohužel smůlu, ale mám aspoň dva klíče do dalšího patra, když nic jiného. Já si říkám, jestli není náhodou zbytečný vůbec otevírat ty treasure roomy. Protože šance, že v nich je něco, co můžeme sebrat, je velice, velice malá. Tak, tady se divím, že jsem nedostal žádný damage, ale jsem za to rozhodně rád. Tak, ráda, máme si klíč. A vzhledem k tomu, že mám tolik klíčů, tak OK, to bylo jen tak. Už nám málem dal Larry Junior damage. Bohužel je tady Curse Room, nebo bohužel, to znamená, že já si těžko udržím to srdíčko, ale mám plán, nebojte se toho. Ne. Za prvý teda, když ho tady ztratím, proto jsem si nevzal tamto mimochodem, jo. Kdybych ho tady v nějakým dalším pokoji ztratil, tak abych potom mohl jít do Curse Roomu bez problémů. Ha, plný životy a HP upgrade, zrovna když jsem říkal. Tak to je docela dobrý. To je vážně docela dobrý, víte co, já tady můj plán, já vás potom seznámím s mým plánem. Můj plán je
pokusit se nestratit modrý srdíčko tady na tom patře, a když ho ztratím, tak s tím samozřejmě nemůžu nic udělat. Ne, ok, to byla chyba. Tak, a dobrý, dobrý, dobrý. A když ho náhodou ztratím, tak aspoň budu moci jít bez problému do toho curse roomu. Co je to za piluly? Celé pilule. Ne, jděte pryč, ah. Vlastně nemůžeme získat ani nějaký, žádný speed, jo vlastně můžeme, protože Mark přidává i rychlost, takže máme šanci získat aspoň nějaký speed upgrade. Další modrý srdíčko, dokonce nás to posunulo akorát o pokoj dál, co? To je docela pěkný. Mimochodem, důvodem toho, proč není webkamera, já myslím, že už se na to někdo ptal, tak tam to byla jenom taková, nebudu říkat ojedinělá situace, ale občas se u Isaaca webkamera objeví, ale nepočítejte s tím nějak moc nastálo, protože někdo říkal, že dokonce ho to rozptiluje při koukání se na hru, což je pochopitelný. U Isaaca se dost často děje dost věcí na obrazovce, takže chápu, že to pro někoho může být rozptilující. Takže třeba ještě někdy to udělám, když se na to budu cítit, nebo když se na to vzpomenu, ale rozhodně to nebude žádná stálá věc. Přijde mi totiž, že to dělá úplně každej, u každého videa, a ne, sakra, ne, fuck, tohle ještě nebyl zase takový těžký pokoj. Ano, jdeme rovnou na bose, teču na modrý srdíčka, stejně máme malou šanci, že bychom nedostali damage do černých srdcí, nebo že uvidíme ten, a konečně. Konečně, konečně, konečně. Tak, teďka úplně se rozeběh na druhou stranu nám. Což... Au, bollocks. No, dobrá, tak žádný devil room. Ale to nevadí, z tohoto typa nám dostaneme devil item. Což je brimstone. A to je damage upgrade. Já vím, že někteří z vás se dost ofrňují nad brimstonama a podobnýma věcma, ale... Zas na druhou stranu. Jako v této fázi hry je to jediná věc, kterou mám dovolenou mimo HP upgrade. To bych prostě byl opravdu divnej, kdybych ho nevzal. Ale uvidíme, ještě si to rozmyslím. Tak. Two of Clubs, zdvojnásobí naše bomby. Proč ne? Tak to si prozatím mě necháme u sebe. Nebo to použiju teďka. Tak. A dostanu se tak k tomu klíči aspoň. Občas tyhle dvojnásobné věci jsou celkem dost užitečný. Ne, modrý srdíčko si neberu, protože se chci podívat do toho, do curse roomu. A uvidíme, jestli tam třeba nebude nějaký gap item nebo něco taky. Každopádně na tomto patře máme, i kdybych nedostal damage do černých srdcí, tak jsem pořád neměl 100% šanci. Měl jsem 50% šanci na nejvýš. Takže 50% šanci toho, co bychom měli. Snad je to dostatečně pochopitelný, protože jsme viděli Devil Room před dvěma patrama. Tak tam je takový to pravidlo, že když ho vidíte na jednom patře, tak druhý patro máte jenom čtvrtinu toho, co byste měli normálně, a další patro máte 50% té vaší šance, kterou byste měli normálně. Takže pořád to ještě nebylo 100%, ale příští patro, když si udržíme tady ty modré srdce, který dostáváme jak na běžícím pásu mimochodem, tak by to mělo být bez problému. Tak já jsem tam předtím udělal takovou chybu, že jsem vystřelil do té jedné mohlavy a trošku jsem si zabarikádoval cestu tam, ale tu samou chybu už jsem teďka neudělal a vidíte, jak se to vyplatilo. Nestratil jsem ani život. Tak, teď se mi podařilo zabít ty dva hosty úplně bez problému, nebo toho krvavého hosta. A teda nevím, jestli se jmenuje krvavý host, ale... Ježiš, jděte pryč. Jděte pryč. Tady to je... Tady ten pokoj zrovna je s těma černýma pravděpodobně otravnější než s těma červenýma. Tak vybouchni mu barel. On si na nás nebude dovolovat potom. Jo, přesně tak. Nemáme dostatek peněz na obchod, ale můžu se podívat, jestli nebude dostatek peněz tady.
Je tady dostatek peněz, no vidět, to jsem nečekal. Ale ne, vlastně nemůže tam být greed. Aha, protože tady na tom patře byl sloth, další miniboss. To znamená, že v obchodě bait už nemůže, jelikož na patře může být jenom jeden miniboss. Což je fajn. Tak jo, já si vemu klíč, protože to je to jediné, co potřebuju, a nechám si peníze do dalšího patra. Ještě vybouchnu tam ten barel. A půjdeme dál, nesmíme zapomenout vzít si ještě jedno to modré srdíčko. Tady je klíč, paráda. Pinking Shears asi na nic nebudu potřebovat, protože už jsem se tady ke všemu... Já už jsem se ke všemu dostal maximálně, kdybych chtěl tam tu jednu bombu, ale to si radši nechám, kdybych ty nůžky potřeboval na nějaký opatra. Na nějaký opatra, kde opravdu budu potřebovat na nějaký bojování třeba. A Caves 2 jsou v krku, snad další patro nebude Excelovský. Protože by to znamenalo, že... To já se na to musím napít, já nevím, jestli to mám vzít nebo ne. Jako, když si ho vemu, tak budu mít daleko větší šanci na výhru. Když si ho nevemu... A navíc to nebude s ním úplně zase tak jednoduchý. Protože máme ten quatcher, takže to budu muset nabíjet dlouho. Víte co, jako v challenge, kde to mám takhle omezený ty věci a říkám si jo, teďka je to všechno fajn a podobný, tak dost často se stává, že pak člověk lituje, že si říkal, že to měl jednoduchý a tudíž prostě přeskakoval věci a pak mu to chybělo samozřejmě. Tak, podíváme se, co je tady, protože na to máme klíče. To je s custom challengema, je to takhle naprosto vždycky. Člověk si myslí, jak je všechno v pohodě a podobné věci a pak se dostane do pozdější hry a rázem je totálně mrtvej, ani neví jak. A tohle budou přesně ty části, kde to bude na nic. Tak, dobrý. Takže si se nám to podařilo v pohodě oběhnout. Vezmeme si modrý srdce. A tady zničíme tebe, tady zničíme tebe. A co to bylo? To bylo něco, co neznáme, ale asi to bude greed. Jo. To jsem se vyhnul. Jen tak, tak. Zabijte ho, kocí, ne! Sakra! Ne do pytle! To se mi vůbec nelíbilo. Ztratili jsme tady jedno celé modré srdce? Nebo jedno a půl možná dokonce. Hrůza. Ale co se dá dělat? To se občas stane. Tak jdeme nahoru. A tady je truhla, do který se taky podívám. Proč ne? Asi jsem měl vylíst a zalíst z pokoje. Speed upgrade. Dobrá, tak to není nic pro nás. Tohle bylo celkem fajn. Ne, jdi pryč. Ježiš, ty mouchy budou tak otravný se s ní vypořádávat. Nedáme mu šanci nic spawnout. Tak, dobrý. Tady zničte tohle kucí, hovínko. To je vždycky důležitý. Tady to bylo poměrně pěkný. Jako rozhodně nemáme ještě nic vyhranýho, jo? Mnozí si třeba můžou myslet, že ten si vzal Brimstone, ale já si myslím, že to není zas tak nedávno, co jsme ho měli. A taky prostě patří to k té hře, neřeknu, kdyby to bylo třeba u Fetus in a Jar, protože to víte, že to prostě neberu, protože to mě nebaví, a nebo normálně, nebo Epic Fetus, jo. Ale Brimstone ten prostě vyžaduje ještě nějaký myšlení z vaší strany. Tak zabijeme tebe, teďka půjdeme sem, vidíte? On na nás chudák nevidí, takže ho můžeme zastřelit, aniž by si to všimnul. Tak vezmeme si tady to, protože za 5 centů mi to rozhodně stojí. Tak jeden je mrtvej. A ještě jeden. Haha, a máš to, chlapče. A já můžu jít na bose. Pravděpodobně, jo. Zabijeme Lokiho,
což by nemuselo být zase takový problém. Zvlášť, když u něj vybouchneme spousta věcí. Aha, shot speed up nechceme, podíváme se sem. A jak jsem říkal, tohle. A můžu to použít, protože technicky mi to přidává životy. Jako modrý srdíčka jsou pořád životy. Tak, aby se neřeklo, já to použiju jenom dvakrát. Tak. Na normálních okolností bych si asi vzal už všechny životy, pravděpodobně. Abych měl nesmrtelnost Polaroidu potom, velkou. Ale to neudělám. Tak, tečka. A pak bych si sice nemohl brát žádný HP upgrade a podobné věci, ale asi bych to nějak přežil. A ještě musíme najít treasure, nebo ne, že bychom museli, ale měli bychom. Tak, zabijeme tady ty. Pokud se vám zdá, že občas ten brimstone vystřelí takhle dolů, tak se vám to nezdá. Jediné, co stačí udělat pro to, abyste tohle udělali, je, že když někam vystřelíte, tak potom budete mačkat šipku tím směrem víckrát. On potom... Shit. On potom... dobrý. On potom Isaac vystřelí tím směrem víckrát, jakoby. A má to takový vedlejší efekt, který vypadá jako, že střílíte směrem dolů. Tak jo, tohle vzít nemůžu. Protože, no, tak technicky mi to přidává damage, ale... To už je trošku moc na okraji. Jo, tady to je knihovna, no tak to se jich jenom dotknu a vrátím je tam zpátky. Tak. Hop. A tady jsem se taky podívám. Proč ne? Třeba tam bude něco užitečného, což teda moc nebylo, co si budeme nalhávat. Haha, tady, podařilo se mi trefit dva jednou ranou. Tady by to taky mohlo jít, ne, tady jsem pro jistotu netrefil ani jednou ranou. A to je problém Brimstoneu s tím, s mutantním pavoukem. Nabíjí se extrémně dlouho. Tak, dobrý, no, zabili jsme zase 3 na jednu ránu, takže si myslím, nemůžu si moc stěžovat. Dobrý, a asi se můžu vydat dál z tohohle patra, už jsme vymačkali v podstatě maximum, akorát si nejsem jistý, jo, tady jsme byli. Tady je ten speed upgrade, který nás nezajímá. A možná tady jsme nebyli ještě nahoře? Ne, tady jsme taky byli už nahoře. Jo, tady jsme všude jsme byli, pokud tady ten pokoj nebyl prázdný teda. Což pochybuji, jelikož tam byly ty grimasové. A půjdeme dál, jo, jdeme dál. Depths 2, dokonce jsou normální depths, tak nejdřív asi zamíříme k tomu. Ne, já jsem netrfil nikoho. To je nejhorší, když s brimstonem, který se nabíjí tak dlouho, netrefíte nic hned, když vstoupíte do pokoje. To by se nemělo stát. Zase teďka trefím. A dvě na jednu ráno. Judas's Tongue. Sakra, ten bych si vzal, protože ten všechny díly s ďáblem dělá takový, že stojí jenom jedno srdce. A taky můžu vlastně si ho vzít, protože mám... Thinking Shears. Aha. Jsem měl asi udělat předtím, než jsem vlezl do tohohle pokoje, ale... hop, tak. Vemu si to. Paráda. Vemu si klíč. Podíváme se, co je tady. Ne. To nemůžeme brát. Jak to nevememe, i když bomby by byly pěkný. A zvlášť, kdyby to byly jedovatý bomby. To by bylo obzvlášť pěkný. Nevadí. Půjdeme sem. Podíváme se, jestli nám tady někdo dá něco pěkného. Každopádně tady tomu věnuju nějaký svoje životy. Tak, abych se dostal na polaroidovou nesmrtelnost. Do 30 centů to budeme hrát, což je docela výhodně teďka. Ha, už máme rovnou polaroid, což je hodně dobrý. Hodně dobrý. Můžu? Jo, aha. Jasňačka. Jsi říkal. Jak to, že nemůžu jít ven? A ono, když toho typa nedohraje, tak nemůžete jít ven. Ah,
Já jsem musel kejchnout. Takže jsem rychle stlumil zvuk. Abyste nemuseli slyšet můj... Můj mohu... Co? Co mě to trefilo do pytle? No... Co mě to trefilo? Sakra. No, já jsem tam tu mouchu neviděl. To bylo pravděpodobně to, co mě trefilo. Jdi pryč. No, půl srdíčka není zase tak hrozný. A ne, já mám jenom jeden klíč. Mám jenom jeden klíč, takže tam to rozhodně otvírat nebudu. Protože radši půjdu sem. Tak, kde se beru modrý srdéčko, což je fajn. A podívám se, co je pilulka. Třeba bude něco dobrýho. A Bozo Steel, což je celkem dobrý. Žebrákám stejně vzít nemůžeme, ani kdybychom chtěli. A tak já se ještě podívám, co je tady teda. Když máme tolik těch bomb, ještě že jsme dostali to Two of Clubs, protože z toho žijeme, co se bomb týče, pravděpodobně až do konce hry. A má cenu jít doprava tam nějak, ani se mi nezdá. Tady k tomu taky nechci. Zabijeme ty. Knighty. Tak. Aha. Blbečku. Ne! On mi uhnul mrcha. Tak, zabijeme oba. A ráda. Další modrý srdíčko. Au. Tak to já se pravděpodobně... Dobrá. Uděláme to chytře. Jo? Nabijeme si Pinking Shears. A dostaneme se do toho Curse Roomu jenom se ztrátou poloviny modrého srdíčka místo se ztrátou a se ztrátou jednoho celého modrého srdíčka. Tak teď mi málem naběh přímo do pohybu. Naštěstí to nedotáhl do konce. Chariot, to nám dává nesmrtelnost na 10 sekund, což je taky fajn. Jděte pryč, já už jsem se bál, že nezmizej. Víte co? Uděláme takový triček s Chariotem. Uděláme triček s Chariotem, když ho použijete a budete nesmrtelný. Tak tady dostanete věc. Sakra, ale já jsem nějak nemyslel na to, že by to mohla být zlatá truhla. A tudíž já nemám samozřejmě materiál na to, abych se do ní dostal. Pokud si nebudu chtít zahrát tady to samozřejmě o nějaký klíče. Což bych mohl, protože už jsme tady obchod navštívili. A umbilical cord rozhodně nechceme. Chceme nějaký klíče. Tak. Dobrá. Tak, tohle není klíč. Ale je to potenciální modrý srdce. Takže to si klidně vemu. Hop. Tohle jsou potenciální normální srdce. A nebo moucha. Samozřejmě to je taky možnost. Další. Ježišmarja. Čím jsme si to zasloužili, že nám rve tolik srdcí. On se jich vyloženě asi chce zbavit, má jich hodně na skladě, no. Tak, já nechci používat brimstone na to. No, tak tohle není nic, co by bylo o moc užitečnější, zvlášť, že to moucha jenom. A tohle bych vážně chtěl. Tohle... Fuck. Tohle bych vážně chtěl. A když nic jiného, tak potom aspoň vybouchnu ten Blood Donation Machine a budu doufat, že tam z toho vypadá. Stále se, že dostaneme z katouly tady. Ne, nedostali jsme z katouly. Tady ta strana je nějaká nevýdělečná. Absolutně. Cože? To není možný. To by... Ne... tam je jedna živá. Teda jedna živá bomba tam je, ne po mně, jedna troll bomba. Tak. Prosím, klíč. To si děláte srandu ze mě, já to jdu hrát z druhé strany. Tak, sice to na to nemá absolutně žádný vliv. Jo, vidíte, nemá to na to absolutně žádný vliv. Aspoň jeden klíč, já chci otevřít jednu tu zlatou trohlu, jen tak prostě ze zajímavosti, co v ní bude. Třeba klidně si to ani nevemu. Jenom to chci otevřít prostě. Jo. Tak dostaneme skatoly. OK, vybouchneme tebe. A dostaneme z tebe jeden cent. No, tak já jdu do dalšího. Do dalšího pokoje. Do dalšího bojovacího pokoje respektive. Protože herna mě teda dost zklamala. Dost zklamala. Ale třeba dostanu ještě klíč někde tady. No, rozhodně to nebude tady v tom pokoji, ale
Takže použijeme tohle. A jelikož lítáme, tak platíme jenom za cestu ven. A neplatíme ani za cestu nikam, protože nás to teleportovalo rovnou do Devil Roomu. A tady v tom Devil Roomu není ani nic užitečného. A když teda pominu to, že tady není ani nic, co bych mohl vzít. Takže můžu jít v klidu a bez problémů dál. S tím pocitem, že vím, že jsem nepřeskočil nějaký Devil Room, který by byl esenciální, aby jsme se stali gapim. Fuck. Jsem ho chtěl vzít prostě na férovku, jo. Paragánskou padinu. Ale vypadá to, že Guts byl silnější. Tak pojď, já vás tady trefím oba. Haha. Vezmeme si jeden centík a půjdeme se pokusit zabít mámu. Tak. Tady to bude problém, protože já nemám žádného orbitálního ochránce, který by jí tady dával damage. Jako mám sice nějaký familiary samozřejmě, ale to je asi tak jediný. Takže se budu muset... moucha. Tak, dobrá. Se povedlo? Ne. Dobrý. Tak to vyšlo celkem v pohodě. Já se obejmu. Stížíme si to trošku, abychom to neměli tak jednoduchý. A půjdeme dál. Tak, teďka nebudeme dostávat 5-sekundovou nesmrtelnost, pokaždý, když nás něco trefí. Takže to nebudeme mít úplně tak jednoduchý. A proč jsem to udělal? Nevím, asi jenom pro srandu králíkům, aby to bylo zábavnější a napínavější. Tak, ježiš, tady ty perabajty naprosto nesnáším. Oni mají hrozně moc životů a jsou hrozně moc otravný. Wow, on se ani neproměnil v další gace tam ten typán. To je docela překvapivý. Myslíte, že to je kvůli Skatoulemu? Protože když zabijete tu dvojmouchu se Skatoulem, tak ona se nepromění... jděte pryč! Nepromění v další dvě mouchy. Protože máte Skatoule, ale pochybuju, že u těchto Gatsů a u Mama Gats to funguje úplně stejně. Ale je to možné, že se neustane. Asi se už staly i divnější věci. Tak, OK. To bylo celkem... Ne, jděte pryč! Fuck! No, tak tohle je asi další problém s Brimstonem. Ne! To mi přidává modrý srdce a ne životy ani damage, takže to si vzít nemůžu, i když bych to klidně vzal. Sakra, a tady je náš Guppy's Tale, který já si nemůžu vzít. A můžu vzít Mark, která nám přidává jeden damage a ještě trošku rychlosti. Guppy's Tale bohužel ne, Squeezio taky bohužel ne a půjdeme dál. Tak a tady je Arcade a ten jsem tak nějak potřeboval, známe to? Bombs are key, wow. Tak to nevím, jestli je dobře nebo není dobře. Mně to moc dobře nepřijde. Jo, ono se nám vlastně doplnilo, já vždycky zapomínám, že to funguje takhle. Tak. A teďka už nesmím. Jasný. A tady z tebe dostaneme hodnou mouchu, protože máme skazeuly. A půjdeme se podívat tady do toho, do se tady není žádný bojovací pokoj. Magic 8 Ball, což je shot speed up. A to i kdybych mohl, tak si to stejně nevemu. A půjdeme rovnou na bose, kašleme na treasure room, co tam může být, nějaká transcendence maximálně. A to mě nezajímá. Nepotřebuji lítání, ne? Jako teďka už opravdu vážně není moc potřeba nějak extrémně hodně to lítání. Tak zabijeme jednoho gace. Teďka nás tady bude druhý následovat, ne? Sakra. Mrcha. A nás tam... Asi jsem mohl uhnout jinak. Ale já jsem doufal, že... Že se mi podaří jim nějak chytře pěkně vyhnout. Což se
bohužel nepovedlo. Ježiši Maria, taková roštovačka to byla. Ne. Tak, jedno je mrtvý, já se tady schovám. A zabiju tamhle ty dvě vzadu. Tak, ztratili jsme hodně srdcí. A tím myslím... vážně hodně srdcí. A je to samozřejmě tím, že se ten brimstone nabíjí asi půl roku. S mutantním tím pavoukem. No nic, jdeme dál. Zabijeme tebe takhle. Tak, tady by to mělo být. Oni tam byli dvě ještě? Já myslel, že tam už je jenom jedna. Hej, tak to není fair. To není... No, fuck off. To vážně není fair. Tak dobrý, tady to jsme zabili na jednu ránu. Mě se ten brimstone nestihne ani nabít, než tam spawne další vlnu nepřátel, tyjo. No dobrý, teďka. Tak, teďka bude střílet. A já taky budu střílet, kdyby to někoho zajímalo. Ten, než to nafoukne tu síru v té puse teda. Tak to trvá pekelně dlouho. No, jdeme do dalšího patra. A jsem na nás naprosto upřímně zvědavej. Ne, to pytle, on tam prostě musí naběhnout přímo na mě. Teďka se objevil zase za mnou. Tak, dobrá, další klíč, to jsem přesně potřeboval k úspěchu. Tak, dobrý. Teďka za mnou bude běhat. Já se ho budu snažit rozstřílet, což je většinou teda plán ve všech pokojích. Problém je v tom, že tady toho familiáři po něm střílej ze zadu a tudíž ho popostrkujou ke mně. Dobrý. Ha! Modrý srdíčko. To je... fajn. Víte co? Ne! Oni by neměli být schopný se tam ke mně dostat. Ale evidentně to není pravda. Ježiš, ten je rychlej. Vidíte ho, klučinu? Ten docela jede. Ty jo, to je dobrý. No a teďka budeme muset zabít Isaaca. Jo, a samozřejmě, že se mi vybil brimstone. Což, no, ten damage není úplně zlej. No, fuck. Jo, to nám ani bomby nepomůžou tady. Protože, teďka mi zase něco trefilo rovnou, no, paráda. Jako, smůla, no. A co mám na to vám říct? Dneska mě trefuje úplně všechno. A jak si můžete všimnout, ani s brimstonem to prostě není vyhraný. I když to bude možná tím, že mám spousta familiérů, který po něm střílej. Tudíž to pro mě dělají daleko těžší. Ne, fuck. To si děláte srandu? Dneska mě vážně trefí úplně... totálně vše... No tak tohle byl naprosto neskutečný konec. Nezapomeňte hodit videu like. Jo, já myslím, že, nevím, to je jediný, co mě potěší dneska. Jinak mám zkaženou náladu na celý den. Takže kdybychom se dostali nějakých 200 lajků, bylo by to vážně super. Děkuji za návrh Custom Challenge, nezapomeňte tam posílat další, hoďte mi odběr, pokud chcete. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se. Nemám slov prostě. Nemám slov.